Mezi jménem Kencery, to vás další věda. Dneska se podíváme na velice specifickou věc, OK? Podívejte se, koho tady mám. Takovýho pohledního chlapíka. Ten mě dneska naučí, jak být správný chirurg. Doufám, že se mi to povede. Mouchy tady počkat, mouchy tady operuju velice dobře. A teď se ukáže, jak dobře dokážu operovat koleno. Vítejte u anatomie virtuální koleno simulátor. Další nostalgická hra. Jo, super hry. Napište mi schválně, kdo z vás tuhle tu hru nebo podobné hry kdy hrál v družině někde. V družině ve škole doma. Já si pamatuju, že podobný hry, tuhle tu hru, a i kdybych to hrál přímo tuhle tu hru, tak si nepamatuju, že to je fakt strašně starý. Hru vám zase nechám v popisku samozřejmě. Nejdřív se ale vrhneme na to, napište mi teda, kdo jste hrál nebo ne. Jo, ukážeme si, jak to funguje dneska specificky operace kolena, dobře? Který koleno potřebuje operaci? Já si myslím, že tady to vpravo, který je levý. Správně, že jo? No, no. Mimochodem, pokud někdo nemáte rádi krev a takovéhle věci, tak opatrně vždy to tom videu dobře, varoval jsem vás, je to takový, není to zase tak brutální, ale jo, řeče se tady, je to prostě simulátor chirurgie. Bam! Už nás to hodilo přímo do mezinoží pacienta. Máme si vybrat, čím začneme. Takže máme tady nějaký nůžtičky, nějakou houbičku, fixku, kamo fixku chci, to bude moje kamarádka, vrtačku, tak to doufám, že nebude muset používat, ale bojím se, že ano. Tu kladívko, dejme tomu škalpel a bouví, což nevím, co přímo je. Jo. Mně se líbí tady ta fixka, můžu na ně namalovat domeček jedním tahem, prosím. Sledujte to. Začne se dole, jde se nahoru, bam, jsem to posral, jo. Ne, neposral, takhle se to dělá, bam, jedním tahem, bráško, mě tady lítá hrozně much, počkejte chvilku, tak, na jedné noze, jedna noha je takovýhle, jakoby, tetování jsou cool, ale já si teprve myslím, co děláš, jaký nope, mi říká nope, tak uděláme dva na jedné noze, tetování jsou cool, ale nikdy jsem neviděl, kámo, domeček jedním tahem, jako tetování, jo, jsou tam prostě samopaly, je tam všechno možný, jo, na stejně si dáš prostě barevnýho tygra, cokoliv, ale takovouhle savage věc jsem ještě neviděl, continue, správně to bylo, yes, jsme se jako označili, kam budeme řízat. Ježíš, co to je? Máme mu dát nějaký prášky, aby přežil tu operaci. Takže mu dáme prostě na to, aby zabil bolest. Ne, tak ne. Tak ho sparalizujeme, aby se nehejbal. Děkuju, správně. Aby zapomněl na to, že byla nějaká operace, asi. Hej. No, jasný. Relaxant, aby byl šťastný, což znamená nějakou tu drogu. Chápeš? Je to tak! Děkuji! Oh shit, už je nahej, opatrně. Tak jo, dobře. Jo, nám popisuje vlastně jednotlivé věci. To není zase tak cool, dobře, to vám hodím tu hru. Ale pozor, teďko sledujte to. Máme vzít houbičku. Jo. Tak a takhle ho potřít toho doktora nejdřív. Tak ten pot z něj sto a teď to můžeme natřít na tu nohu. Dělám si srandu. Máme to natočit, namočit tady v tom čaji a namočit jí tu nohu. Jo. A je opálená. Sádru jsme udělali. Co? Počkej, co? OK. Začínáme, jakoby, nemyslete si, mě taky vadí operace takovýhle srandy, jo, ale ještě co mám s těma vlasem, já se pak musím udělat ostří, ale já vím, těžký, jo. Jsou prázdniny, nic nebudu dělat. Jenom natáčet videa, dobře? Tak se mi to líbí. Máme zase si označit, kam budeme řad, jakoby, možná se tvářím tvrdě, jo, že jsem fakt tvrdý, ale taky mi vadí koukat se na tuhle ty srandy, dobře, tak tady si označíme, kde budeme nejspíš řezat. Oh shit, jdeme na to, guys. Jdeme řezat. První řez. Hasagio! To bylo víc smooth, než jsem čekal. Dobře, Vašku, chovej se jako chlap. Jo, jsem fakt chlap, to se neboj. A tak to je nějaký, tady spaluju, nevím, co dělám. Cože? Rovnou kost? Co potřebuji? Fuj, ne. Já mám ohnout tu nohu, když už je rozřízla. Dobře, tak jo, udělá to ze mě dobrýho chirurga. Dobře. Děláš srandu. Ten nepříjemný pohled. Mám vzít rongeur, nějaký kleště. A máme to okousat tady, jo, tu kost máme si vytvarovat. Dobře, ona tady je otlačená ta kost, takže ji máme uštípat. Mňam, to je jak nechty, to je paráda, to je pohoda. Štíp, ještě něco, já chci štípnout toho doktora. Do zadku. Femur, tibia a patila. Dobře. Mám tady nějakýho doktora. Mimo toho, co mi tady do toho furt mluví. No, jestli chcete být budoucí doktor spíš. Kam to mám teda vyvrtat? Tady nebo tam? Udělám, že bžum. Ten zvuk. Very nice. Fakt, takhle to funguje. Není to zase tak příjemný. A teďko kladívkem. A kladívkem do kolena. Bam, bam. To děláš srandu. Dobrý, asi je to v pohodě. Díky bohu, že fungujou ty prostředky k tomu, abyste nic
necítili, nebo prostě, že můžete takhle chillovat. Ani vás můžu operovat a vás to jde to prostě. O, tady jsou nový pomůcky. Tady mám vzít bone saw, což je pila na kosti. No dobře, nebudu dělat nějakou herečku, jo. Dobře, budu možná trošku odřezat takhle tu kost. Pane bože, vytvarovat tu kost nám to pomáhá. To odřízne to horní, je to spodní. Nic toho nic nezbyde. Kamu, what the fuck, ok. Týpek má z kolena Minecraft prostě. Jaký jsi. Máme vzít zase bereme to samý, jo. Jdeme prostě bouchat zase kladívkem. Bim. Tak, zatloukáme hřebíky, pohoda. Zase to samý, jasný. Udělat z toho prostě celkově něco, co vůbec nevypadá jako kost, chápu. Čus, jasně. Teďko bereme kleště a vytrhneme celou nohu ze srandy. Co děláme s tím batelarem? To taky ořezáváme. Dobře. Co s tím kolenem má, že ho musí takhle rozsekat chudáka? No já ho vlastně rozsekávám, pardon, no ale hej, jsem chirurg, jo? Dobře, teď tam máme zandat věci, které tam patří. Tady krytka na koleno. Aha. Dobře, teď tohle zasunout tady do díry. Tam má dobrou díru v té kosti. Teď tam dáme tady to, aby to plastový něco, jo? Teď tam dáme to samý, ne, nějaký lubrikant teďko? Ne, to je to, co mám udělat teďko? Mám zkusit, jak moc se může hýbat. Dobře, dobře, tak sledujte. Sledujte, jak se má hýbat nohou, která je při operaci, jo? Pohodně, continue. Wow. On to zase vyndal, to byla jenom testovací sranda. OK, ještě pokračujeme v něčem. Cement tam máme nalé, tak jo. Cement sem, cement tady. To je nádherný, zelený koleno, to bych taky chtěl. Tak jo, zvládli jsme to, doktore? Ještě ne? Zase? Pomalu máme přitáhnout tu nohu. Jasný, pomalu jo, hlavně pomalu. Jo, to mě baví tuhle ty hry, ten nostalgie a zároveň to je fakt dobře udělaný. A teď se na druhou stranu, že bim! Pomalu hlavně. A je v pohodě, tady vypadá dobře to koleno. Zavíráme už. O, tady, želeta. Jdeme šít, šijeme si kalhotky, krteček a kalhotky. Jo, to sami uděláme ještě nahoře. Můžeme vzít sešívačku nebo to sami, co jsme jako použili. Použijeme sešívačku, to vypadá jako větší sranda. Cvak, cvak, cvak. Moje větší bolest, když to potom máš vendovat. Cvak, cvak, cvak. O, on mě pochválil. Děkuji. To je celý? Já chci vědět, jak to dopadlo, jestli chodí. Mi dává nějaký testy. On mě posílá k vodě. Já jsem chtěl pohladit jeho hlavu aspoň. No tak. Hro, nech mě to udělat, něco takovýho. Měl aspoň mu ochutnat jeho roušku, ne, dobře. Vašku, co děláš? Nevím, je pozdě, je půlnoc. Ale dohráli jsme anatomii alias operace rychlá akce kolene. Já vám moc rád, jste se dívali. Pokud byste chtěli další nějaký takovýhle operativní hry, kde budeme prostě chirurky hodně, takže jo, napište si do komentářů, kterou byste chtěli vidět další, snad jí zprovozním a zahrajem si. Ukážu vám, jak se to dělá. Takže jo, to bude teda všechno pro tohleto video a vám ještě jednou moc rád, jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tady můžete nechat like nebo odběr na kanál, pokud byste chtěli vidět více kontentu od mé osoby, nebo tak tuto video můžete sdílet vašim kamarádům, abyste se mohli podívat společně na nostalgické operativní hry. Moc to budu vážit, moc vám za to děkuju. Ještě jednou vám moc rád, jste se dívali, mějte se krásně a brzo se opět uvidíme u dalšího videa a na skole! Easy peasy, čus. Mike je fun, Mike je fun, pohoda, teď do kola. Chillu vody s mýma friends a k tomu kola. Chillu vody s mýma friends a k tomu kola. Sunshine, k tomu kola. Just smile, k tomu kola. Ta je úžasná, prosím madam. Můžu se zeptat na Instagram. Růžová vám nalada. Jenom právě teď nezvládám. Jdem pozovat, ukázat nový things. Miluju svůj life, celý squad, jak v The Sims. Nic si z toho nedělej, že jsi necvičil. Taky to teď vlákem, hlavně že už není zima. Řekni mi kde jindy, než teď je míša víc prima. Zůstanete spolu jako sima. Zlížel si za námi, na to se napijem. Samozřejmě s Mírou, Míra je tu tež. Moje letní já, raz, dva, tři, běž. Zlížel si za námi. Zlížel si za námi. Zlížel si za námi. Zlíčil si za námi. Zlíčil si za námi. Vstávat budíče, vstávat budíče, vstávat budíče, vstávat. Tak jsem zase tady, v 8 hodin padnu hlady. Zlíčil si za námi, kež by to už bylo tady. Představuju si, ráno chodím na brigády. Zbytek nepak party, zbytek nepak lední party. Přesně tak to je, stejně jako minule. Není to tak daleko, když tablety nejsou na nule. Tenhle song je proto, abys použil ty vrtule. Nastartoval motor.
doktora, život si vzal do svý vůle. Aspoň na dva měsíce můžeš dělat, co jen seš, jen zasnout svůj svý cen. Hlavně procestovat svět, plně sny, když jsi měl pět. Zůstat rý, když bude vzmět na vrchol, tam a zase zpět. Další drink mírově lej, tenhle song naplno dej. Nakonec just wanna say, přeju skvělý holidays. Ještě jedno.